tak my jsme začali zase špatně a potom jsme to začali zlepšovat. Měli jsme tam i docela dost přesilovek. Vůbec jsme je nevyužívali a to asi vedlo k tomu, že jsme dneska vlastně prohráli. Hodně ty přesilovky pomohly ve druhé třetině, kdy jste přitlačili Vítkovice. Góly padaly hlavně z dorážek. Byla to taky jeden z těch receptů, střílet hodně? Tak my jsme se snažili hrát jednoduše a co nejvíc zaměstnat Malka a to se nám zatím jako nějak dařilo, ale bohužel prostě jsme si nechali dát gól. Dá se říct poza brány a takový nešťastný gól a potom na nájezdy jsme to nezvládli. No. Ta vaše branka dlouho vypadala, že bude vítězná. Padla taky v té přesilovce, kdy Vítkovice byli strašně dlouho na ledě, strašně dlouho bránili. Všimli jste si toho, že už tou nohama? My jsme se snažili, viděli jsme, že už tam jsou dlouho a snažili jsme se to prostě nějak doplácat do brány a tam se to ke mně odrazilo a já jsem dával do prázdné brány. Co